Okno bylo otevřené, okěnice zvednuté a Madeleine byla pryč. Malá dívenka zmizela beze stopy pár dní před svými čtvrtými narozeninami. Rozhodující je, co se stane v prvních hodinách vyšetřování této pohřešované osoby. Prosím, prosím, neubližujte jí, prosím, nestrašte ji. Slovy nelze popsat úzkost a zoufalství, které jako rodiče krásné dcery Madeleine cítíme. Hledání Madeleine pokračuje dodnes. Madeleine, případ nevyřešeného únosu. Ve čtvrtek ve 20:20 na CS Mystery.